Díky tomu, že se Eko narodil s geniálním intelektem, sestavoval jednoduché stroje ještě dřív, než se naučil lézt. Jeho rodiče se zapřísáhli, že svému synovi zajistí dobrou budoucnost. Zaun, plný znečištění a zločinu, by Eka jen brzdil. Podle nich si zasloužil bohatství a příležitosti, jaké skýtal Piltover. Během mládí sledoval, jak jeho rodiče předčasně stárli, jelikož pracovali až příliš dlouho v nebezpečných podmínkách v dusivých továrnách. Dostávali hubený plat, zatímco hamižní majitelé továren a pohrdaví Piltoverští kupující ze jejich práce nesmírně bohatli. Všechno by to za to stálo, říkali si, kdyby se díky tomu jejich syn jednou mohl dostat do města nahoře. Jenže Eko nemá v úmyslu se přihlásit do nějakého klanu z horního města, ani do té nafrněné pilťácké školy. Chce zůstat tady dole s jeho kámošema. Nikdy se k Zaunu neotočí zády. Eko kdysi krátce zvažoval, že by nastoupil do dřevarské manufaktury a smířil se s tím, že za svou práci bude dostávat jen mizernou almužnu. A z jeho umění bude mít prospěch i slávu někdo úplně jiný. Jenže by na to neměl žaludek. Pamatuje si na útržky rozhovorů. Věty zachycené filtrem dětských uší. Šeptem pronášené sny jeho rodičů o vynálezech a přijetí do některého z klanů v Piltoveru. O tom, jak jejich syn změní svět a budoucnost bude vypadat jinak. Eko věděl, že k němu vzlížejí jako k jediné naději. On to ale vnímá jinak. Nedostatků v Zaunu si nevšímá. Naopak v něm vidí dynamické místo, přetékající magií a potenciálem. Píle, vynalézavost a houževnatost Zaunňanů vytvářelo podhoubí pro ryzí inovaci. Vybudovali zde prosperující společenství z katastrofy a vzkvétali tam, kde jiní zahynuli. Tento duch Eka uchvátil a přivedl ho k mládí plnému divokých vynálezů a inovace. Nebyl sám, kamarádil se s otrhanými sirotky, zvídavými utečenci a dychtivými uličníky. Zaunňané se zpravidla vyhýbali formálnímu vzdělání a dávali přednost učednictví. Ale tyto ztracené děti Zaunu se nechávali vzdělávat křivulakými uličkami. Tito výtržníci zabíjeli čas překrásným a mladistvým způsobem. Dávali si závody přes pomezní tržiště, nebo odvážně šplhali zímky na promenádu. Byli svobodní a divocí a nezodpovídali se nikomu. Jedné noci, během osamoceného výletu do sutin nedávno zbourané laboratoře, Eko učinil úžasný objev. Úlomek modrozeleného krystalu, který se blýskal magickou energií. O magitechnických krystalech slyšelo v Zaunu každé dítě. Říkalo se, že magitechnika pohání zbraně i hrdiny. Takové věci měly potenciál změnit celý svět a on nyní v ruce držel rozbitou část jedné z nich. Prohledal okolí, aby našel další kousky, ale kroky technikou posílených strážců mu prozradili, že není sám, kdo hledá. Eko jen tak utekl a vrátil se domů. S nalezeným krystalem prováděl šílené experimenty. Během jednoho z méně vědeckých pokusů drahokam vybuchl ve víru třpitivého prachu a vyvolal drobné časové narušení. Eko otevřel oči a uviděl několik roztříštěných realit. I několik ozvěn sama sebe. Jak na sebe vzájemně zírají, v neskrývané panice nad rozbitým časoprostorem. Tentokrát to opravdu přehnal. Po chvíli napínavé koordinace mezi Ekem a jeho paradoxy se všem jeho verzím podařilo ovládnout a opravit tu trhlinu, kterou v předivu reality udělal. Eko nakonec spoutal časové schopnosti rozbitého krystalu do zařízení, které by mu mohlo umožnit ovládat malé kousky času, tedy alespoň teoreticky. V den jeho jmenin ho přátelé hecovali, aby vyšplhal na starou věž s orlojem, kterému se říkalo Starý hladovec. A tak si Eko vzal neotestované zařízení sebou. Ztracené děti šplhali nahoru a občas se zastavili, aby nakreslili pár nemravných podobizen význačných pilťáků. Už byli skoro na vrcholu, když jedno záchytné místo povolilo a jeden z Ekových kamarádů se řídil vstříc jisté smrti. Eko zcela instinktivně, jako by to už dělal 100krát předtím, aktivoval své zařízení. Svět kolem něj se roztříštil a on byl vtažen zpět skrz vír částeček času. Pak se Eko vrátil a sledoval, jak se jeho kamarád opět natahuje k tomu samému prohnilému prknu. Prkno prasklo, chlapec padal, ale tentokrát byl Eko připraven. Natáhl se přes okraj a chytil ho za košili. Eko svému kamarádovi zachránil život. Jeho parta to však vnímala tak, že již kamaráda zachránili Ekovi na přirozené reflexi dřív, než si to nebezpečí vůbec někdo uvědomil. Řekl jim o krystalu a zapřísahal je, aby nikomu nic neříkali.
Místo toho se navzájem vyzývali k čím dál větším vylomeninám, neboť věděli, že Eko měl možnost je před nebezpečím zachránit. S každým pokusem a mnoha omyly bylo těsové zařízení, které Eko pojmenoval Z-pohon, čím dál stabilnější. Jediné omezení spočívalo v tom, kolik pokusů jeho tělo dokázalo snést, než ho přepadlo vyčerpání. Lidé promrhají spoustu času. A pak by ho chtěli víc. Chtěli by, aby jejich dny měly víc hodin. Aby jejich roky měly víc dní. Aby jejich životy měly víc let. Protože kdyby ten čas navíc dostali, mohli by napravit všechny svoje chyby. Já nepotřebuju hodiny, dny ani roky. Mně stačí sekundy. Kvůli jeho hrádkám s časem se o něj začínali zajímat někteří nejvynalézavější, nejmocnější a nejnebezpečnější jedinci ze Zónu a Piltovru. Jeho však zajímali jen jeho přátelé, jeho rodina a jeho město. Sní o dni, kdy se jeho rodné město pozvedne a předčí to takzvané město pokroku. Kdy se pozlátko Piltovru nechá zastínit mohutnou vynalézavostí a houževnatou kuráží Zaunu, který se nezrodil z několika generací, oplývajících všemožnými výsadami, ale z ryzí smělosti. Eko sice přesný plán zatím nemá, ale má veškerý čas světa. Konec konců, když dokáže Ekův Z-pohon změnit minulost, jak těžké může být změnit budoucnost. Já nepotřebuju hodiny, dny ani roky. Mně stačí sekundy. Časem se to má tak. Pokud nedokážeš využít každičký moment na maximum, nezasloužíš si navíc ani jedinou sekundu. Jelikož tohle video vychází po první řadě seriálu Arcane, dovolím si jen dodat, že ona část, kde Eko sestrojí svůj Z-pohon, bude pozměněna a pomůže mu s tím Heimerdinger. Samozřejmě to není jisté, je to jenom moje spekulace. Taktéž mě celkem překvapilo, že v seriálu nebyl ani náznak Ekových rodičů, jelikož jsou v jeho příběhu dost podstatnou částí. Třeba to napraví druhá řada seriálu. Díky za pozornost. Teď ale přišel čas na absolutní čedy a osobnosti žijící v harmonii se sebou samým a okolním světem. Ano, největší blázni jsou Simply Timothy, Veronika, Ryan Kabu a Filip Sýkora. Za tier 3 pak Mike Doge, Jakub Pospíšil, Jan Skopal a Valkon. A těmto chábrům taky děkuji. Díky moc, pánové, díky. Založili jsme speciální Discord pro Patreony, kde nám budete moct odhlasovat budoucí videa, vyhrát něco v giveaway, mít přístup k speciálním videím nebo zhlédnout naše videa ještě před vydáním na YouTube. A k tomu ještě nějaký další výhody samozřejmě. Takže pokud jste Patreon našeho kanálu, propojte si váš Patreon účet s Discordem. Návod vám nechám v popisku videa. A taky zvažte, jestli se nestát Patreonem.
takový výhody. musíte mít